Můžete mi někdo vysvětlit, proč ty schody tak kloužou? Mě teda neklouzaly, když jsem šla dolů. A já jsem pověstná tím, že vidím schody a spadnu. Ptal jsem se, jestli kloužou někomu jinému, sakra, neptal. Ty, Alberte, nemám ti zavolat záchranku? Ne, vážně, tyhle ty pády jsou hrozně zákeřný. By si mohl zlomit tu svou rovnou páteř. Barbora, já myslím, že máš dost svý práce, který by ses měl věnovat. Já jsem se ti jenom snažil pomoct. Tento a další stovky oblíbených pořadů sledujte na iPrima.cz. Je na co se dívat.